Tak jo, takže ahoj všichni, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska jsem tady společně s Pandou Čau. a Sklo, ale tady neoficiálně, to se k nám jenom random připojila. A dneska si zahrám Egg Wars. Po dlouhé době vlastně, já jsem ho ještě nikdy jako nenatáčel, teď si uvědomuju. Takže tím pádem premiéra Egg Wars na mém kanále. Doufám, že se vám... Dávám ti bloky, jo? Dávám ti bloky. No jasný, já obestavu vajíčko, teda dělám druhou obestavbu. Ježišmarja. Tak si tím stav. Jo, ona má buildera, tak stav. Tak já nesu bloky. Tak nemám irony. Kupuju pár bloků. Nesu. Hráli jsme před tady tou hrou jednu hru. A jsme vyhráli, takže věřím, že teď to nedopadne o nic hůř. Myslím se, že to bylo určitě skillem a ne štěstím. Tohle byl skill. Free Byli goldy, jsme bar. první na středu, protože jsme prostě Black McQueen všichni. Protože lakéři. S tím pádem... Teď máme 9 diamantů, potřebujeme 5 na no, jo. Tak já doufám, že to... Tak já to nesu už domů, koukám, že to už tady je víc hráčů a já nemám meč, takže... Já běžím home. Já taky běžím at home. A já doufám, že to dopadne stejně, že to vyhrajem a... Je u nás, kdybys to chtěl vědět, on se tady jde farmit killy, protože on má meč a my ne. A čoruje nám diamanty. A jde výhradně jenom poklo, to je divný, to je podezřelý. Fanoušek. Doufám, jaká taktika. Asi si udělá vybavit se co nejlíp a potom už asi chodit na střet a tak, ne? Máš ty dia nebo umr? Nemám dia. Jo, on tě zabil vlastně sice. Ne, nezabil, já to upgradenu a pak mě zabil. No, teď jsem jim pomstil Petrák. Takže já si koupím armor, meč, akorát mi to krásně nezabije. Tak kde je tady asi pro buildery asi nejslabší. Takže já jdu na něj. Já vlastně nevím, jestli je dobrý útočit na ty hráče. Ups! Ty vogo, no tak. Jsem to úplně nejlíp savenul a o tom se nebudem bavit, ale... No, jo. Já nepotřebuju. Ty jsi moc velký skelet, ty nepotřebuješ dia. Já mám pocit, že Klo to za nás všechno jako tady vymlátí. Jo. No, co říkám. My nemusíme vůbec nic dělat, my se můžeme sednout na bejsku a koukat. Ale to by nebylo zajímavý samozřejmě. Už jenom jeden tým? A jo? Aha, tak to by bylo rychlý. Ach, jak to natáhnu na osmeno, tak dáme víc her, no. No. Hele, Petrák. Dobré, je mrtvej. Oni jsou oranžový, že? Ok, tak já jdu na ně. Jdu jim tam udělat trochu bordel, jako. Já upgradenu dia na max. Hele, to je Petrák, nazdar. Už máme upgrade dia na max. Super, hele, nemají obsidian vůbec. Jo, mám jít? Jo, mám rovnou běž na to. Nebo půjdem spolu. Tak já už můžu jít. Sorry. Ne, počkej na mě, já budu s tebou. Koupil si krumpáč. To by bylo docela dobrý. Tady bloky, jídlo. Naházím to na sebe, trochu si tady to srovnám. Můžem? Jdeme. No, jestli tohle bude takhle rychlá výhra, jako nezlobil bych se, že?
tím pádem jdeme na něj. Jdeš? Jdeš. Jo? Jdu horem. Jdi. Ups, oni mají pozor na to. Je down. Aha, tady už má někdo. Petrák se vybavil. Ochu, já tohle z toho schodím. Tak ne. Jo, schodil jsem ho. Hej, nemají vůbec nic. Já schodil toho nejlepšího, který měl full iron, takže tím pádem jdeme na ně. Já koukám, že někdo ani neupgradeoval zlato. Tak. Ale tak teď už moc není ani tolik potřeba, protože už stejně to vyhraje. Kamo, já jsem debil. Proč? Já si koupil ironovou helmu. No, tak jsem jasný. A teď si na to víc lidí trojfne. Většinou já chodím, když má někdo ironovou helmu, tak já na něj chodím. Mimochodem takový tip, určitě všichni víte, kdo ne, tak jako Just Takový die. tip, když máte na Egg Wars čínovou helmu, tak je oranžový jsou tady vpravo. Halo, pando. A jo. Počkej, já zapomněl, že nejvíc týmů už. Oranžový, jo. No a jsem se úplně ztratil. Jsem vyvedl z míry. Já bych ti rád chtěl pomoct, jako hele, kolik tady je dia? 25, 26, tak já si něco tady koupím, takhle. Jsem dead. Nejsem. Mám půl srdíčka, ale. Oni se na mě všichni tři seběhli. Tak já ti jdu pomoct, sice nemám moc věcí. Tak... Jo, ale nemají věci. Oni už nemají věci, takže. Tak počkej, já jdu, co potřebuji, krumpáč. A meč. Bloky. Jídlo. Jo, potřebuješ i krumpáč. Mám krumpáč. Sice úplně základní, ale mám ho. Oni mají Já taky. sandstone, takže to stačí. Takže já se postarám Doufám, o ně jim teď nedáme ještě. pokoj. No ne, protože jsou poslední. No protože se vlastně je, no, ale že se furt vždycky se respawnem, vybavíme se rychle, co nejrychleji a hned jdeme na ně, takže pičič. Mají průty podle mě. Dobrý, jsem ve vejšce, kdy na mě nedosáhne. Wow, oni mají luk, je bacha. Tak dobrý. Víš? No proč jsem mám 2 hápka, Já neviděl, ne, já jsem to. Jako fakt hodně velký. No a to jde na ně. Já jí tam jdu pomoct. Nechám jí ve štychu. OK, to bylo dobře, dobrá práce. Mrtví. A teď už jim se rubu. OK, tak dobrý. Vypnul jsem 2. A třetí zdrha? Lukáš Párek 128 vám nechám už. Kde? To si počkejte, že by takhle rychle, že to jsme docela dobrý. To jsme docela dobrý. On je na base, nebo? Jo, nevím, já jsem umřel, já jsem spadl do vojdu. Ale už se nekupuju ani diamantový armor, já už v koženým. No, GG. Tak jo, dámy a pánové, máme tady další hru. A jdeme to zase rozbombit. Když máme lepší taktiku. A jdeme to. Takže základ je oběslavit vajíčko. To máme. Kolo jde rychle na střed, to je dobře, my nesou bloky. Jo, nesu. Hned bloky. No. A to bude zajímavý. Vyhráli
Měli jsme 2 hry za sebou, jedna byla na videu, druhá ne. Teda naopak. První nebyla ve videu, druhá byla ve videu. Oboje jsme vyhráli, takže dobrý. Jdeme na to. A teď to vyhrám znova. Takže tím pádem já aktivuju tady ten. Postavte mi cestu zpátky, prosím. Jdu na to. BTV, mám 6 dia. Okay. Zlé parku blbej, no já jsem taky chcípnul. Jaj. Jsem měl běhat po tom středu možná, takhle jedno. Ne. No, dobré. Dobře, beru. Takže jaký tady máme jména? Dmatouš, Lukas Párek, ten tak chcípnul. Máme tady Manty 12. Mantinel. Já nevím, to nedokážu přečíst. Kontila. Nacfunko, ok. Tada Colin 10. Zajímavý. A pojďte. Já se vás nebojím. Pojď sem. Jo, teď jsem ho hezky boostnul, skvěle. Pojď sem, nebudeš mi zdrhat. Ty hajzle Matuši. Chcípni, už se nevracej. Kámo, tady jsou takový bitky na tom středu. Tady se mlátí 4 týmy dohromady. Prostě. A já si jenom přijdu pro dia. A zase umřu, no, jak jinak. Je to trochu akčnější, ale zároveň trochu pomalejší. Nevadí. Když tak to Červený vedle nás mají jenom sandstone. To vypadalo. Tak jdu na ně. Vypadalo to, že mají jenom sandstone, jo, neručím za nic. Dobře, jestli tam budu mít obsidian, jde to na tebe. Ale jdu na ně. Taky. Já jdu s dřevěným mečem. Taky. Ne. Na jiný nemám peníze. Já nejdu. OK, vypadá to, že mají obsík. Nemají. Wow. Takže chcípni. Ne, stoj. No, schodili mě. Samozřejmě. Super tým Mates. Ty vogo, tak to se jako... A jde na nás. Jo, v pohodě. OK, tak to není v pohodě, on je docela dobrý, ale jo, Klo to zachrání. Klo všechno potáhá, yes. To říkám, ne? No, 8 bloků, 4 jabka, stačí. No, takže doufám, že to všechno vyjde podle plánu, že to vyhrajem. A tady... Ne, Klo! Ona jde na fialový, oni mají ale obsidian, asi. Já nevím. Nezapomeň vykořisťovat ty červený, jo, oni mají dia. Žluťáku. Boost. Já se zabugnu v bloku, ne? Tady ten je dobrý, ale ne, ale na mě nemá samozřejmě. Máme už deaktivovaný? Teď jsem aktivoval. Nice, hezky. Takže teď už je musíme jenom vyupgradit, až pak potom kupovat věci. Já nesu 10 diademů. Zabil jsem 2 fialový, hej, možná by se to vajíčko mohlo zastavit, takže takhle všichni vědějí, co máme na vajíčku. Pořádně to zastavíme, i když to nebude nějak symetrický, ani nějak taktický.
to zastavíme, aby si mysleli, že tam máme jenom sandstone. Nejsem expert, ale takticky by to podle mě mělo být. To nemusí, máme tam obsidian, ten je taktický. Tak jo, takže máme upgradenuto. Kámo, já jsem vůl, já si koupil druhý set armoru. Tak jo. Smart. Tady máte někdo armor, až umřete. Jo, já se obavím. No. Jdeme na to. Jdeme na střed. Oslabit pár hráčů. O věci. Teda okrást pár hráčů o věci. Tamhle je nějaký cápek ve skoro full iron, pojď na mě. Yes, hezky, Alex mě zachránil. Nějaký žluťák. Klode do toho, já jdu za ní. Sice vůbec nemám nic, ani hápka, ani A já nic. si jdu pro dia. Jo, to je náš tým. Já jsem nevěděl, že to je náš tým, ok, tak to bylo taktický. Počkej. No, se. Počkej, já jsem teď nějak zmatený. To není náš tým. To je! Je! Není. Ale odteď je to naše, protože jsme to vyflatili. Kámo, počkej, já jsem zmatený, teď ten generátor byl tamhle. No ale No, ještě počkej, tam to bylo jsou červený bogohlechu, já jsem se úplně zamotal. Co to? Aha. Už Já mi jsem to se šel nešlo. červeným jenom pro dia. A my se tam naběhli. Já jsem myslel, že když tam seš ty a běží tam Klo, tak jsem si říkal, aha, tak to je náš tým. A pak, ty vole, počkej, teď ten generátor je na druhé straně byl, ne? Understandable, have a great day. Pozor, jdu na vás dva fialový. Jo, v pohodě, já jsem Na stejně nás, mrtvý. ne na vás. Já za chvíli budu stejně mrtvý, Já jdu takže to zádem. je jedno. Jo, já si jdu dát full iron. Chceš taky něco? Jednou jsem sundal. Druhýho taky, yes, GG. Taktika záda fungovala. Ta funguje vždycky. To funguje vždycky. Ne, že bych o tom něco věděl. Ne, vůbec ne. Ty jedeš. Že jo? Kámo, co se to napsalo, sakra? Ejo. Teď se dostává do nesprávných mezí. Kámo, já tomu měl capslok, já tomu říkám capslok hrozně rád. Já jsem měl capslok. Mám 2 hovšu prášky. Nemáš helmu. Máš ty 2 A jo. houby prášky a nemáš helmu, kámo. A jo. To jsem si chtěl koupit, tak už vím, na co jsem zapomněl. Gildy jsem teď aktivoval. Tak už vím, na co jsem zapomněl, co jsem si chtěl koupit. A. Kámo, tak my jsme oba dobrý teda. Jako já jsem na jedný base, myslím si, že to je naše, já jsem úplně confused, že kámo, tady ten generátor byl na druhé straně. No pěkně, my dneska jedem. Takže, jako půjdeme teď? No, na nějaký z těch 2 týmů. No jaký... Třeba na modrý. Modré chemii. Mám 12 diamantů, Sakra, pomoc. tak si vemu ještě Pomoc. jeden. Hodně štěstí. Já ti jenom klidně 11. Já potřebuji jenom na perlu. Potřebuji 1 gold. Dobrý, děkuju. Jsem sebral ten můj bordel, který jsem tu vyhodil. Takže mám perlu, Já taky. nemám krumpáč, už jo. A jdeme na ně, teda na to, nebo já vlastně, ne, na ně, na to je jedno. No. Ochu, tam jsou bitky. Jsem se šel obětovat. Ne, to si zkusíš, ochu, jenom jednou. Tak, Co? yes! Co? Uhu. Ochu, tady ten modrý nás jde. Spawn killovat?
Já mu klidně můžu dělat kamikaze. Já si jdu koupit průzhochu. Bra. Asi ho štveš. Ale To to je říkáš účel, ty. hádám, že? To je pěkně, pěkně. Wow, tady není cesta. Pozor. Já si jdu pro jak červeným. No jasný. O, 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 o. O, ne! No tak GG. Hochu. Free deal. Jde na nás, by the way. Jestli Já chceš nejsem u vědět. nás. No tak. Já jsem vůl, ty vogo, já jsem spadnul. Počkej. Jo, háko. Jo, oni se jdou farmit killy na nás. Hádám. Ale neví, že se jdu Oni portnout. neví, že máme obsidian, to dneska jmenem krumpáčem. Kámo, to budeš těžit dlouho. No. No tak, no tak. Já jsem sundal. Ne, tak ne. Ty jsi sundal, ne, tak ne. No tady je bordel. Jeden down? Asi. Fakt? No. Tak pojďte. Kolo to všechno zachrání. Kámo, kolo je největší náťák. Yes, je dole. Jo? Jo. To jsme volní. Oh. Takže jdeme na ně. Hezký. Dokud nemají nic stejně jako my. Teď si nakoupíme brnění. Já už mám na full ten iron. Co si můžu koupit za irony? Krumpáč, hodně jídla, jo. Co jsem udělal? Nic, neptej se. To tomu nedám, neboj. To je síla zvyku. Hej, ty jsme sebral 3 jabka. Chceš je zpátky? Tady Ne, máš. dobrý, v pohodě, nechci. Já taky ne. Já mám stack. Jestli nakoupím ještě víc, takže... A já už jsem vybavený. Tak, mám stack a 28 jablek. A pozor. No, tady jablíčka. A je. Ochu, já tady prodávám jabka, ty tady takhle. Na mě. Bacha, horem. Ne. Gravity. A jsme v háji. A jsme báj. A je to v pytli, ale na to jsme si už zvykli. Pojď, já nemám vůbec nic, já nechci úplně hned. On nezdrej. Jednoho jsem zabil. Jest, pěkně. Co klo, žije klo? Jo, Jo, žije, vidí, dobrý. tady je. Já ji nevidím, já se jdu vybavovat, víš? Protože já nemám absolutně vůbec žádné věci, abych měl aspoň něco. Tohle to bude ještě těžký, jako. Čekal jsem, že poslední fight bude s fialovýma, ne s modrýma. No, takže já si jdu nafarmit věci, jo. Vybavuju. Záda. Pomoc. Dobrý. No tak tohle Takže. bylo rychlý teda. Mě dámy a pánové mě teda zabili. Už je to tím pádem jenom na vás. Mám ti podávat status o situaci. Pozor. A jo, mini. To bylo chytrý, tak já vás budu nenápadně kamerovat.
Vypadá to, že jde na nás zase. Ne, tak běží nám. Jsou to krásně napínavý záběry. No, jdeme na ně. Teď se mi vybavila jedna scéna z Asterixa a Obelixe. Asterix a Obelix byl skvělý scéna. Furt je. Jako kdo se mají obstík nebo ne. Líbí se to sem. Mají hejbély a mají tam hodně min bacha u toho. Je. A tam nemůžu projít. Protože nejsi ve spectatu, jsi se vkrát tu akorát neviditelný. No jo, a já nemůžu projít ani k tomu vajíčku. Protože tam mají sklo. Aha, já mám resource, tak ono to není vidět. Tak kámo, tak to je zlý. U nás. Už panikařej. Jo, mají ops. Yes. A pojďte. Já vás můžu navigovat. Já mám ten tracker. Máš mě hlavně. Pozor, čeká u mostu. Jo, ho vidím. Násnou taktiku. Já mu naběhnu záda. Ale jsou oba, pozor, jeden má full dia, jo? Teda full iron. Kdyby full dia, tak je něco špatně v Matrixu. Tak je to buď admin, nebo... No, YouTuber s adminem. nebo youtuber s adminem. Yes, GG. Nice. Teammate je tupej, no. Ne, že by on nebyl. Ale dámy a pánové, Jo. tohleto bude pro dnešní díl všechno. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Pokud jo, dejte rozhodně like, případně odběr. A myslím, že to bylo super, protože první hru jsme kompletně vyhráli, druhou hru jsme vyhráli, ale sice bez země, ale tak pořád je to výhra. No a jo, jsem rád, že jste dokoukali až sem a mějte se krásně, čau! Čau. Kámo, tohle to bylo skvělý video.